Tak tohle je opravdu průser. Ty vole 126 kg a já bývalej sportovec a fitness trenér. No nic, musíme s tím něco udělat. Takhle to nejde. No, je to tady. Tady to na chvilku zpomalím, aby se si užili ještě můj namotivovaný výraz, protože to, co se stane potom, se může stát jenom mně. Tak první signál toho, že už jsem fakt tlustej, je, že jsem se snažil utáhnout tady svoji ledvinku a vole, praskla mi spona. A to hnedka během první minuty běhu. To chceš, ty vole. Gumu jsem nakonec uvázal na dvojitý uzel a jel jsem dál. Namotivovaný, že to prostě dám. První kilák v pohodě, ale pak přišla temnota. Plíce v plamenech a hlava jak po ráně Thorovo kladivem. Ale zpamatoval jsem se a rozběhl se znova. Trochu pomalej než Flash, trochu rychlej než babička na schodech. Ale na svůj první běh jsem to čekal mnohem horší. No, přišla druhá krize. Ta už byla horší. To byl 2. kilometr. Naštěstí jsem kolem sebe měl rychlý cukry, tak jsem si trošku dal, zapil to vodou a běžel jsem dál. Cestou jsem si připomněl, jaký jsou lidi prasata. Ty vole, jako dobrý, jo? Jo, to si říkám, že to asi půjde. No, doběhl jsem. Ale 50 kilometrů za červenec dám. Pojď mě podpořit. Dej like tomuhle videu, sdílej a dej mi follow.